Oskara Grosskopfa. Jsem duševně nemocný. To je jisté. Pravděpodobně tomu tak vždy bylo a nyní existuje papír, který to dokazuje. Po mnoho let to nikdo netušil, ani já sám ne. Ale nakonec se vše odhalilo na základě nešťastné náhody a vlastně i lsti. A tak můj současný domov je zde. Na jižní straně pohoří Westerwald v Německu, psychiatrické léčebně v Hadamaru. Je to zařízení na velkém kopci, střežící ospalé město, které leží pod ním. Domov pro stovku duševně a fyzicky nemocných. Mé vězení, ponuré a tak chladné. Děsivá atmosféra, která byla vyvolaná extrémně světlou místností, zažloutlými dlaždicemi, chirurgickými nástroji, 2 muži v lékařských pláštích, jedním hubeným ubožákem ležícím na zemi a druhým na nemocničních nosítkách, byla v mžiku znásobena do ještě hrůznější úrovně. Jeden z lékařů prudce zabodl onen prapodivný nástroj do hrudi muže na nosítkách. Z jeho úst vyšel jen tlumený zvuk. Jeho oční bulvy se vypoulily do obřích rozměrů. Snad jsem zahlédl z jedné z nich stéct i slzu.